Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na bitvu, kde se mi snad poprvé za osmý rok, co hraju tady tu hru, podařilo čtyřikrát někoho zapálit v bitvě. Jako fakt, nedělám si srandu. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ještě předtím, než se pustíme do té samotné bitvy, tak vám dám teďka čas, abyste, nekoukejte dopředu, ale napište do komentářů váš tip, který tank to bude. Teďka to můžete napsat. Tipněte si, s kterým tankem jsem dal čtyři zápaly. Jo, už jste to napsali. Ok, Takže dneska se podíváme na bitvu, se strojem, s kterým jste před pár dny viděli světový rekord. Ano, jo, pardon, špatná scéna. Ano, opravdu jsem zapálil čtyřikrát tank s VK4502 Je to stroj, který Kterýmu který jsem řekl už hodně právě v té bitvě s tím světě, Ten tank je potom buffu naprosto famózní. Teďka ho stovku na Jarískovi, mám na něm aktuálně asi 8,5 tisíce VN8, půl tisíce průměr. Takový jako pěkný statíčky docela. A právě tuhle je bitva ze sešny, ze streamu pár dní zpátky, kdy jsem prostě casually streamoval, stovkoval. A najednou se povedla tady ta ukempená kolej v sedmičkách, v osmičkách. Vůbec jsem jako nečekal, že z té bitvy bude nějak jako hezká hra, jo, protože slepá kolej, uh, chcete hrát mid, protože kde jinde hrát, abyste si nastříleli, ale prostě nemáte gun depresy, takže se vám tady hraje blbě, pokud se vám nestaknou tanky tady vzadu, jako se stalo právě v tady té bitvě. Jo, já prostě nabiju tanks, nemůžu tady plácat enemáky za 350 uh, s adrenalinem každých 69 sekundy. První zápal. První zápal, uh, první obětní beránek bylo tady to Jesko. Uh, nebo Nebojího obětního beránka jsem trefil sem, do boku palivovky, uh, kterou už měl poškozenou, dostal track, uh, očividně i, očividně i, uh, v, prostě uh, fuel, fuel damage, a já jsem ho teda uh, zapálil. Takže první ráno, uh, respektive druhá ráno, první zápal. Já, co, všiml jste si, že jsem mířil opět do toho místa, a říkal jsem si, hm, bylo by vtipný, kdybych zapálil po druhý stejný tank. Uh, Envy 43 tady dělá nějaký, uh, nějaký píky na nás a my se tady neskutečně motáme s těma uh, našima ruskýma hevinama. Až to není hezký, uh, to že jsme se tady motali, mě, trošičku stálo, uh, mě tady trošičku stálo uh, jednu ránu. Každopádně, mohli jsme vidět, že ta 40, uh, 4, 43 už když tu píkovala, tak měla poškozenou palivovku. Dávám ránu a klučina hoří. Klučina stále hoří. Klučina už nemá hasičák, takže dohořil za 556. Dopínám. Takže mám první kill, na damage counter 19 damage, ale k tomu je třeba započítat ty, ty zápaly. Dávám tady ránu jesku, by the way, dal jsem mu munici. Já nevím, jestli to jako byla náhoda, anebo VK má nějaký skrytý šílený modul damage, ale tahle ta bitva, jako to, co jsem tady dával za kritičáky, to je trošičku susy. Další rána, do IS-3, z jedničky instantně zápal a týpek hoří. A týpek hoří. A týpek hoří. Za 625, děkujeme. Třetí zápal ve hře. A mám tady full HP KV-4 a pravděpodobně jako, hodně z vás uh, ví, a já to taky vím, že KV hoří do boku. Hodně rády. Od KV jedničky vejš. Takže jsem si říkal, no ne, ne já mám teďka šanci ještě zapálit třeba tu KV4. Takže dávám ránu, poškozuju mu palivovku, jde, poškozuju palivovku a mířím na to stejné místo, ale bohužel tady tou ranou se mi nedaří uh, zapálit tu KV4. Zapínám tanksny a tě mám samozřejmě větší alfu. Uh, Tohle dobu už mám 3700 damage. Uh, všimli jste si asi možná, že jsem se na to absolutně nenadřel. Prostě jsem jenom stál na midu. Uh, Klikal, střílel a zapaloval tanky a konečně na čtvrtou ránu, do týká se mi podaří i zapálit uh, teda sem dozadu uh, na motor. Takže klučina tady uh, zahořel a můj tým ho dopl. Zbývají ještě dva tanky, zbývá uh, Jagdtigr 88 a zbývá růčko, uh, s tím, že to ručko se spodlo tamhle u kepu, uh, to ručko pravděpodobně umře, nemá skoro žádná hápka, rašuje ho tam ten Pershing uh, s, to, s tou naší 34-stovkou. A tím pádem mně uh, mě zbyde pravděpodobně jenom ten jachtýr. To ručko ještě teda zabilo uh, tu naši konstruktu, ale teďka, teďka pravděpodobně by to měl mít za chvíličku spočítan. Pershing misuje. A ručko využívá pohyblivosti a ujíždí někam na naší jedničkou dvojkou bázi. A touhletou dobou se spotuje právě enemácký uh, na redline, bez kama, klasický. A já jsem si řekl, hmm, ale jak ty grde zapálit? Jak ty grde zapálit, když máte dobrou pene? Buď sem eh, nad zadní kolečko, anebo klasicky dozadu mezi výfuky. Bajdovejk se dotáhne právě za potanky. Ahoj, tímhletě zdravím. Uh, takže... Bohužel se mi to nepovedlo. Tady dávám trošku unlucky, já jsem mířil uh, na ty místa, tady jsem se možná to mohl pojistit. Uh, Dát uh, jistou ránu, každopádně uh, dávám ránu, dávám trek. Tady ta 49 bohužel pro mě ho tady uh, probila já dávám ještě jeden damage a teda někdo z mého týmu ho dopíná. 5113 damage a čtyři zápaly v jedné jediné bitvě. Do čtyř různých tanků. Bylo to Mko, pochopitelně, bylo tam 2000 asist. a já jsem si řekl, že vám tady tu bitvu prostě ukážu, protože jako... Schválně mi můžete do komentářů napsat, kolikrát se vám kdy povedlo v jedné bitvě zapálit tanku. A nechci vás jako nějak vám nevěřit, ale podle mě málo z vás se dostane tak na tu čtyřku. Pokud jste někdy zapálili pětanků, tak jako to si nedovedu představit, to je fakt asi jako největší štěstí, který můžete mít. Pěkná to s VKčkem, nádherný štěstí na zápaly a na kritičáky, i když je nutno podotknout, že. Pokud vy záměrně, nebo pokud víte, kde mají nepřátelské tanky výspoty, kde mají palivovky, tak jste schopni docela do velké míry ovlivnit, jestli ten kritičák trefíte nebo ne. A nemusí se jednat jenom o, jenom o palivovku. A pokud se chcete nějakým způsobem naučit weak tak určitě najdete nějakou stránku. Stačí dát se třeba do Google vot Tank Modules, anebo se podívat na třeba Tanks GG, kde tady ty věci jsou a můžete se a naučit, na kterých tancích jsou kde weak A třeba u těch palivovek je to hodně užitečné protože jste tím schopni si hrozně moc boostnout bitvu. já například pokud potkám E100 na desíce a mám zásobník, tak na 90% vím, že jí prostě za jeden zásobník zapálím, pokud prostě jí můžu střílet do zadku. A neplatí to jenom o e i tady v té bitvě to bylo vidět, že jsem vysloveně mířil na ty výspoty, takže bylo to velký štěstí, zároveň ale ne. Chápem. Doufám, že se vám tady ta bitva líbila, uh, pokud já budu moc rád za nahoru, tak budu moc rád, pokud budete odebírat, tak budu moc pokud budete odebírat můj druhý kanál, klipy, které mám klipy, odkaz v popisu, a kdybyste náhodou chtěli podpořit tenhle ten kanál ještě nějakým drobáčkem navíc, tak je tady samozřejmě možnost členství, která, která vám odemkne spoustu výhod tady na tomhle kanále, jako třeba přes 3000 hodin záznamu streamu již od 14-20 měsíčně, odkaz v popisu. Děkuji moc, že jste koukali a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.